Je rytířem lékařského stavu a nedávno se stal laureátem ceny Arnošta Lustiga. Profesor Pavel Pavko, který operoval Václava Havla a teď je v lékařském konzílu, které se stará o prezidenta Miloše Zemana. Jaké to je, když doktor operuje hlavu státu? A dějí se v medicíně zázraky? I na to se profesora Pavla Pavka zeptám v intervju speciál, které právě začíná. Pane profesore, natáčíme v Národním technickém muzeu v Praze. Co vás tu baví nejvíc? No, tahle ta hala je věnovaná dopravním prostředkům. Od letadel přes auta, motocykly, kola. A mě ta doprava baví nejvíc. Já jsem slyšela, že vy jste chtěl jako malý kluk být řidičem trolejbusu. Vás nebavila ani tramvaj, ani autobus? To by vás nebavilo? No, mě ten trolejbus bavil v tom, že to byl dopravní prostředek, ale byl naprosto čistý. Protože já si pamatuju, když spadla klet, kladka z drátu, tak řidič si vzal rukavice, šel a opravil to. Ale ty řidiči autobusu byli vždycky, za mě byly ty autobusy prostě trošku jiné než dneska, byly špinavý, od šmíru furt a tohle to byla čistá až taková chirurgická práce, ten trolejbus. Vy jste vášní cyklista a první kolo jste dostal, když vám bylo 10 a parkoval jste ho u postele, to jste se o něj tak bál, nebo proč? Ne, bylo to pro mě štěstí dostat kolo. Já nepocházím z bohaté rodiny, my jsme motocyklani, auto nikdy neměli, ale kolo, kolo bylo, po koloběžce bylo kolo pro děti, těsně po válce, velmi cené. A co vám na to říkala maminka, že máte kolo u postele? Tak ono bylo nové, pak když už bylo zablácené, tak už do, do ložnice nesmělo, ale mám známé, kteří mají moto... Veterány, motocykly, no a pamatuju si, jak mi jeden pán líčil, no, já jsem si do ložnice přitáh jenom rám, žena na to koukala, nic neřekla, pak jsem tam přišrouboval motor, a říkala ty chlape, ty mi tady chceš postavit motorku, no, pak jsem tam dal kola, ona si zvykla, jenže, pane profesore, pak jsem tam nalil olej a ono to kapalo na, a to mě vyhnalo. Kolik máte doma kol? No, doma v bytě, já mám na balkoně pět kol. Vy na těch kolech občas bouráte. Ten poslední úraz byl poměrně dost vážný a těžký. Co se stalo? No, úpad jsem v Rakousku na cyklostezce, no nerad bych to rozebíral. Jedině, co zdůrazním, nevzal jsem si helmu. Helmu si beru vždycky, když jedu po silnicích mezi auty, protože vím, že nemusím být jenom já příčinou toho pádu, ale může to být někdo z těch jiných účastníků dopravy. Ale na cykloste si říkám, tam si můžu sám za to, co udělám. Nevím, co se stalo, byl jsem bezvědomý, tak možná tam nějaké zvíře přeběhlo nebo, nebo byl tam nějaký kámen, nevím. Neumím si představit, ale. Chci říct všem, kteří se dneska na televizi dívají, že bez helmy by na kolo neměli sedat a už zcela jistě ne pustit své dítě bez helmy. Hmm. A to i v pomalé rychlosti, on ten pád na hlavu je vážná věc. Vy jste si v 60. koupil to velké kolo? Ano. A já jsem četla, že jste na něm měl do Vídně a z Vídně. A že jste jednou dokonce měl zlomené žebro. To opravdu jste jel se zlomeným ano, žebrem ale na kole? Tuto žebro jsem, jsem si zlomil až tady u Slavonic v Čechách. Ale ono, no bolelo to, no, ale se nedá nic dělat, no. no všem doporučuju podunajskou Dunajskou cyklostezku. Rakušáci mají podle Dunaje postavenou cyklostezku až do Vídně a začíná se obyčejně tady někde, ještě před lincem a krásně dojedete nevidíte auta, protože je to cyklostezka a je to po břehu Dunaje, takže žádné velké kopce je to podél řeky a všem to doporučuju vřele. Jak se na to velké kolo nasedá, protože to zajímá úplně každého? Nasedá se na to tak, že tam je taková malinká šlapka, na kterou se jedete, roz, roztlačíte to jako koloběžku, postavíte se na ten stupínek. A z toho stupinku se pak postavíte na to, posadíte na to sedadlo. Není to nic složitého, budí to dojem e, mimořádný na to okolí, když jedete na vysokém kole, ale v čem chci říct, že je to daleko bezpečnější než jízda na normálním kole. A to ze dvou důvodů. Pokud jedete po silnici, tak auta vás míjejí, hoděj blinkr vlevo daleko, asi ve strachu, abyste jim nespadl, nespadla na jejich naleštěné auto. A za a druhá výhoda vysokého kola je, že na tom nejedete tak rychle jako na kole, které má přehazovačku a modern, je moderní. A co motorky? To je taky vaše vášeň. Kolik máte no, motorek? Já, doma? Já, mám, já mám šest motorek. Já miluju jízdu na jednostopem vozidle. A je to úplně něco jiného než jízda v klimatizovaném autě. Tam vnímáte to okolí. Když jedete lesem, tak cítíte ten les, zejména na té motorce. A když vyjedete mezi louky, tak zase cítíte ty louky. To je v autě necítíte nic, vidíte. Ale uvědomil jsem si to, když jsem byl v těch pouštích Spojených státech, tam byli Němci, kteří si tam půčili motorky a jeli těmi pouštěmi na motorkách. My jsme měli klimatizované auto, určitě to byla půjčené tam poloviční radost proti těm klukům na těch motorkách. Když máte tolik kol, tolik motorek, stíháte na tom všem jezdit, tak aby se vám na ta vozidla a na ta kola neprášilo? Ne, nestíhám, ale už pomalonku končím s tím sběrem, protože jsem si uvědomil, že mám šest motorek, ale jenom jeden zadek. Od historických kol jsme se přesunuli do hlavní expozice Národního technického muzea v Praze, kde jsme interview speciál s Pavlem Pavkem natočili. Pane profesore, letos jste obdržel cenu Arnošta Lustiga za odvahu, statečnost, lidskost a spravedlnost. Co nejodvážnějšího jste v životě udělal? No, když se zeptáte dospělého člověka, co vnímá jako odvahu, odvážnost, odvážný čin, tak zjistíte, že z deseti lidí, tak šest, sedm, to je moje zkušenost, vůbec neví, jak to popsat. Odvaha, odvážný čin je takový čin, kde je to spojeno vždycky s nějakým rizikem. Nejodvážnější čin je, když riskuju své zdraví nebo dokonce svůj život. Já, když přemýšlím o svém životě, tak si neuvědomuji, že bych udělal nějaký takový čin, který by byl spojen s rizikem mého zdraví nebo dokonce života. A k tomu, abychom označili něco za odvážné, musíme mnohé vědět. Řeknu příklad. Člověk, který na charitu dá 10 000 korun, je odvážný nebo není odvážný? Musím vědět, jestli vím, že je to miliardář, tak těch 10 tisíc korun na svém kontu druhý den ani nepozná ten úbytek. Ale člověk, který má doma tři malé děti a jediný jeho, jediná jeho finanční rezerva je vkladní knížka, kde je 10 tisíc, ten je odvážný, když dá 10 tisíc. Protože riskuje ekonomickou budoucnost své rodiny a děti, které má na starosti. Podobně máli někdo. Pomoc člověku na druhé straně nějaké průtržek, která je široká tři metry a tam leží nějaký zraněný a teď volá o pomoc a teď se někdo rozběhne a přeskočí ty tři metry a běží mu pomoc. Je odvážný? Pokud v životě neskočil dál než 2 metry do dálky, je to starší člověk, tak ho neoznačíme za odvážného, ale spíš za z matkaře, který spadne do té strze. A když je to atlet, který každý týden chodí na trénink a skáče 4-5 metrů běžně v tréninku, tak ho za odvážného nebudu považovat. A jste pokud statečný? to všechno vím. A jste statečný? statečný? nevím, co je statečný, ale teď jako lékař můžu říct, že všichni čeští lékaři nebo všichni nemocniční lékaři jsou stateční, protože zákonník práce dovoluje maximálně 416 hodin přes časů ročně. A já jsem dělal průzkum chirurgů nemocničních a průměr mi vyšel 812. Označuju všechny tyhle ty lidi pracující v těch nemocnicích za statečné. Jak si představujete lidskost? Hm. Víte, já si myslím, že všechny tyhle ty vlastnosti, o kterých vy mluvíte, ty by měl mít každý slušný člověk. Lidskost, vztah k lidem, no, u lékařů je to dokonce, řekl bych, podpisuje jejich práce. Umíte si představit veterinárního lékaře, který nemá vztah k zvířatům? Já si ho neumím představit. Určitou dobu ano, možná, když začíná, ale pak tím nějaký vztah získá. A v tu lidskost, pomoc lidem, žít pro lidi. Jsme součástí lidské společnosti a taková ta individualita, individualita, žiju jenom pro sebe, to je neobstojné pro mě. Byl jste někdy nespravedlivý? No to je úplně nejtěžší otázka, protože si myslím, že je tolik spravedlností, kolik je lidí. Mnozí považují něco za spravedlivé a jiní tu tež věc označuji za vysoce nespravedlivou. No tak si vemte, já nevím, znárodnění nebo vznik těch družstev zemědělských. Někomu vzali půdu, aby ji obhospodařili společně, někomu vzali fabriku, aby ji obhospodařili. Těm, co ji brali, to považovali za správné. Proč by měl ten fabrikant žít z našich mozolů? Tak se to říkalo. A považovali to za spravedlivé. Rodina toho fabrikanta to, že ztratila fabriku, považovala za nespravedlivé. A měl jste někdy pocit, že jste vůči někomu byl nespravedlivý? Ano. Nerad mluvím o sobě, ale já jsem letos utrpěl dost těžký úraz a tam jsem si uvědomil, protože celý život jsem převážně dělal tu chirurgii, byl jsem přednostou, já nevím, kliniky a tak. A samozřejmě, že ten svůj čas, který jsem věnoval té profesi, té klinice, těm kolegům, těm pacientům, jsem musel někde vzít a vzal jsem je té rodině. A moje děti vychovávala více žena než já se svou maminkou, protože jsem na to prostě neměl čas. A považoval jsem to teď po tomto úraze za nespravedlivé. Taky první, co jsem se omluvil ženě, jsem teď už jako pracující důchodce po tom úrazu, že jsem je vlastně šidil. A to by, byl, to by, byla taková zpráva pro mladou generaci, která dneska v tom konkurenčním prostředí bojuje o to, aby byli manažeři, vrcholní manažeři. Je to konkurence. A věnujou, dosáhnou pak vyšších nějakých pozic v, tom práci, v té práci, tak to věnují tomu samozřejmě víc práce než ty ostatní, protože buď máte mimořádný talent, abyste převalcovala ostatní, anebo tomu musíte věnovat víc času než ty ostatní. Ale když věnujete práci víc času, tak ten čas někde musíte vzít a berete ho té rodině. To nebyl váš první úraz na kole? Vy no, jste tak... měl už několik vážných úrazů, dokonce vám hrozilo, že skončíte na vozíku, a vždycky při vás asi stálo štěstí. Čím si to vysvětlujete? Já si myslím, že nestálo štěstí, ale stála v první řadě moje rodina, moje žena a moje děti. Já nevím, jestli tohle označíme za štěstí. No... Tak jak si představujete štěstí? štěstí Protože vy jako štěstí chirurg si... přednášíte štěstí. o štěstí, což je zajímavá věc. Já jsem ano. viděla vaši přednášku o štěstí. Tak co je pro vás štěstí? No, pokud mluvíte o té přednášce, já z té přednášce, přednášky vyberu jenom jeden diapozitiv. A to jsou tři otužilci, který si no, čtyři jsou tam, kteří si vysekali díru v zamrzlém jezeře. A stojí v té ledové vodě a smějou se na toho člověka, který je fotí. A lidem říkám: Podívejte se, stejně studená voda, představte si, že vy byste se postavili tady do té vody, smáli byste se? Nesmáli. Stejně studená voda, stejné impulzy na nás dopadají zvenku, stresové různé, ale každý reagujeme úplně jinak na ně. Podobně jako v té studené vodě. Někdo se směje a někdo se klepe a je mu to nepříjemné a snaží se z té vody dostat ven. A podobně je to s jinými stresovými situacemi, kterými v životě procházíme. Záleží individuálně na tom, některé věci jeden, jeden člověk považuje za pohromu, strašné, druhý bere tak, jak je, a třetí říká, nevadí. No tak tady teď ta. Povodeň mi spláchla ten náš starý barák, ale teď tam postavím něco. A může jít člověk štěstí naproti? Určitě. Je to způsob života a způsob myšlení. Musíme myslet tak, že dřív nebo později každého z nás v životě potká nějaké neštěstí. Nebo to, co považujeme obecně za neštěstí. Někdo blízký zemře, vážně se onemocní, ukradnou mi něco na chatu mi spadne strom, protože byla vychřice. No ale tak individuálně k tomu přistupujeme a ještě jednou to, co jedni považují za katastrofu, druhý říkají, nevadí, no tak ten strom musím uříznout, mám elektrickou pilku a vysadím nový strom, no a ta střecha stejně byla stará, no tak ji musím opravit, tak aspoň se to teď zvládne a ještě mi to pojišťovna zaplatí. Vy jste přitom, když jste přebíral cenu Arnošta Lustiga, tak jste mluvil o těch svých úrazech, o tom, že jste si uvědomil, že je pro vás nejdůležitější rodina. Změnil jste ve svém životě něco zásadního po takhle vážném úrazu, kdy vám šlo o život, kdy jste věděl, že opravdu stačilo málo a už byste tu nebyl? Nezměnil. Nezměnil. Já vím, že to vypadá neskromně, ale životem jsem prošel... Až do té osmdesátky. A nevím o tom, že bych nějaký krok udělal jo špatně, relativně možná z pohledu někoho jiného, ale všechno dobře neuděláte. To jsou lidé, kteří hm, nezaslouží můj obdiv, protože občas se zmílíte, ale jsou to malé přešlapy, ale tak to v životě je. Když mluvíte o tom, jak je pro vás důležitá rodina, tak my pro vás máme otázku od jednoho člena vaší rodiny a teď vám ji pustíme. Milý Pavle, ty jsi řekl bych taková materiální, exaktní osobnost a přesto si v jednom rozhovoru do magazínu pro českou televizi o sobě řekl, že jsi věřící člověk. To mě velice zaujalo. A na to, kolik spolu a jak často vedeme debaty na různý témata, tak otázkám víry jsme se nikdy vlastně nedostali. Tak jestli bys nemohl říct divákům, jak si tu víru svoji vlastně představuješ, nebo jak vlastně vypadá to něco, co se nad náma vznáší a co, v co ty vlastně jako věříš, jak to vlastně vypadá a, a, a vlastně vůbec proč seš věřit, člověk. A na závěr jsem ti chtěl říct, že máš u nás schovaný na zahradě ty ořechy. Děkuji, Andrej. Tak jak je to s tou vírou, pane profesore? tak... Víra... Věříme vždycky v něco, o čem nic nevíme. A věříme z pravidla o budoucnosti. Věříme, že... Abych vám to řekl na příkladu jasném. Jím namazané chleba a vyklouzne mi z ruky. A já věřím, že spadne tou suchou stranou na podlahu a ta namazaná zůstane nahoře. Ale věřím jenom do té chvíle, kdy tam ten krajíc chleba spadne. Protože v době, kdy spadne, tak se podívám a přestává jakákoliv víra, protože vidím, jak dopad. Takže já věřím vždycky o budoucnosti, než teda víra a poznání jsou dvě věci, jakmile poznám nějak něco, nemohu v to věřit. To tak je, ale dokud to nepoznám, tak věřím. Teda čím víc vím, tím méně věřím. A pokud jde o pána Boha, na co Ondřej nepochybně narážel, existuje jedna z takových větví. Jsou lidé, kteří neví, jsou ateisté, pak jsou lidé, kteří věří, ale pak jsou lidé, protože ti, co věří, neumí odpovědět na otázku, jak to bylo v těch koncentračních táborech, jestli Bůh chtěl, aby tam ty statisíce až miliony lidí zahynuli. A nebo si položí otázku, co ten Bůh vlastně, jak to je, když tady Venca zabije nevěrnou ženu, to Bůh chce? A vlastně na to není pořádná odpověď. A ta třetí větev mezi těmi věřícími a nevěřícími jsou dejisté, který věří, že Bůh stvořil svět a nás, ale dál do toho nezasahuje. To je taková klička. Eh, a protože se mě můj zeď ptal na víru. Já si myslím, že je tady něco, co nevíme, a já jsem spíš takový dejista, že věřím, že to někdo všechno stvořil, ale v ty šupárny, které se mezi náma dějou, nevěřím, že je konstruuje Pán Bůh. Za měsíc to bude 10 let od smrti Václava Havla. Veřejnost vás zná jako jeho lékaře. Kdy jste poprvé zaznamenal jeho jméno? No, po 80. De, ne, ještě před 89. kdy ho na Žižkově někde pak dali do vězení, tam úpad na chodníku, to si pamatuju, že něco takového bylo. No, Registroval jsem ho ještě před tou revolucí, a no po revoluci už ho registroval celý národ, takže o tom nic, ale já vím, že to možná teď zní v té televizi nesprávně. Ale já jsem velmi dobře vnímal ten pohyb v Evropě. Já jsem v té době byl po úraze páteře a díval jsem se přes satelit na televizi. A v době, kdy my jsme tady dělali revoluci na národní třídě, tak myslím, že už týden předtím proběhla v Německu a už bourali, bourali berlínskou zeď. A, to jsem si, a předtím přece víme, jak enderáci utíkali na ambasádu západu Německou a jak tady byly ulice plné Warburgu a Trabantů. No tak to jsem pochopil, když začali bourat tu zeď, že je vymalováno, abych tak řekl v jedné, v jedné větě a samozřejmě my další, potom Rumunsko, když si představíte, jak tam Čaučeska vyhnali z toho tanku, vystoupili a pak je tam postříleli. No, prostě to byl pohyb celoevropský, to nebyla žádná česká, česká samozřejmě, klobouk dolů před disidenty a ty, kteří na tom pracovali a urychlili to, ale že k tomu dojde, o tom nebylo pochyb. Já si pamatuju ještě větu, že jsem v rámci takových procházek šel po ulici a potkal jsem docenta z naší fakulty a ten rozčilení říkal, Pavle, co bude, co myslíš, co bude? Já jsem říkal, co, co, bude, no tak vidíš, co je v Německu, tak se dívej, to je jasné, co bude. Když se vrátíme k Václavu Hablovi, tak jeho ohrožovaly po operační komplikace. Když byste dnes se měl rozhodovat, jestli do takové operace prezidenta byste šel znovu, s vědomím toho, co všechno následovalo, vzal byste ji znovu? Hypotetická otázka, jistě vzal, jistě vzal. Kdybych věděl všechno, že to dobře dopadne a že ten finální, ten... no tak je, samozřejmě, že ano. Já jsem dostal asi 300 dopisů, na které jsem všechny odpověděl, ale pamatuju si na anonymní dopis velmi krásně rukou psaný nějaký starší pán. Myslel jsem si, že to byl nějaký důchodce lékař, který mi napsal větu, na, na to nezapomenu a ten dopis někde snad mám pane profesore, kdyby prezident zemřel, nikdo by se vás neptal, zda jste vinen nebo nevinen. Vy byste byl vinen. A tuto větu jsem si uvědomil, a ono je to něco podobného, jako když hokejisté nebo fotbalisté přijedou z ciziny a vyhráli. Tak je všichni vítají a různě plná lidí. A když vypadli někde, tak aby kanálem lezli z luzi, ruzině domů do bytu, protože všichni by je udupali. Nelezlo vám tehdy na nervy, že jste byl každý den v televizi, v novinách? No, já jsem to tak pořádně nevnímal. Mě zajímal osud pacienta, a to je jedno, jestli je to prezident nebo kdokoliv jiný, a tak jsem se koncentroval na toho pacienta a na to jeho nejbližší okolí, které to prožívalo. A já to naprosto chápu, že ti nejbližší lidé prožívají často osud toho nemocného ještě hlouběji než on sám. Já vám přečtu novinové titulky z prosince roku 1996. Havlovi klesly teploty, Havel začal jíst, prezident dýchal celou noc sám, prezident se včera oholil. Viděno dnešní optikou, nebylo to přehnané? Potřebovali jsme všechny tyhle detailní informace vědět? Určitě ano. O čem bychom psali? Nebo o čem bychom mluvili? O zdravotním stavu pacienta detailně ani ten personál bez jeho vědomí, mluvit nesmí, má to zapovězeno. Je to nakonec obsah hypokratovy přísahy, to, co zjistím o pacientovi, nezděluji dalším osobám, aniž bych měl souhlas pacienta samotného. Myslíte si, že by něco takového bylo možné dnes? Takhle detailní informace, pokud by pan prezident chtěl? No, pokud pacient chce sdělit něco veřejnosti, a je to pravdivé samozřejmě, proč by to ten personál nemohl říct. A ta média na to čekají, to, je, to tak je, já si pamatuju po té operaci pana prezidenta Havla, už na chodbě všude v nemocnici byli různí redaktoři a čekali, co řekneme. No a právě bylo třeba se první zeptat pana prezidenta, když se vzbudil, co si přeje, aby jsme médiím řekli. Bez toho to není možné říkat. A to je jedno, jestli je to prezident, je to, je to pan Novák někde ze Žižkova. Bez... Přece některým agresivním redaktorkám jsem říkal, představte si, že nechtěně otěhotníte. Přejete si, aby všichni v baráku říkali, ona šla na interrupci. Ne, ne, to v žádném... No, tak vidíte. A to, proč by neměl mít ten prezident stejné právo jako vy? Já jsem slyšela, že jste mluvil o tom e, v té době, že jste dostával i výhružné dopisy a že jste měl jeden čas ochranku. Jak je to dnes? Vy jste součástí konzilia, které pečuje o prezidenta Miloše Zemana. E, ne, nikdo vám nevyhrožoval zatím? Ne. Zatím ne, tak nás je tam deset to by museli střílet desetkrát. Tenkrát to bylo namířeno na mě a e, možná vám řeknu veselou historku. Měl jsem ochranku lidé kteří usilují o vysoké pozice, ani si neuvědomují, jak spoutaný život je to, když s vámi pořád někdo chodí. A já si pamatuju, že jsem si šel zaběhat do Krčského lesa a vyfasoval uh, tu službu uh, člen ochránky, který už od pohledu byl obezní a jsem si říkal, jak my poběžíme spolu. A on vyběh prvních kopeček a říkal, já jsem po angině a na to, pane profesore, běhejte tak na dostřel. A já jsem lítal jako pes po krytském lese, tak aby mě viděl. A je to, je to spoutaný, spoutaný pohled a to, že jste na známkách a že vás lidi oblíznou a nalepí, to je vyváženo obrovskou prací těch lidí. Já si myslím, že tito lidé na vrcholných pozicích nemají žádnou pracovní dobu že pracují prostě dokud jsou zhůru. Václava Havla i prezidenta Miloše Zemana jsme teď viděli v situaci, která nemusí být příjemná každému. Zarostlé v županu, rozcuchané, v nemocni, na nemocniční posteli. Je něco, co tyhle dva muže spojuje a zároveň něco, co je rozděluje, v čem byli každý, nebo v čem je každý úplně jiný, nebo byl Václav Havel jiný, než je Miloš Zeman a co naopak mají společného? z mého pohledu měli společného to, že to byli nemocní lidé. Já se dívám na pacienta v posteli nemocniční u, bez ohledu na to, jak je bohatý nebo jakou funkci zastává. A přijde mi za neetické postupovat jinak u bohatých nebo vlivných a jinak postupovat u chudých nebo málo vlivných samozřejmě kolem bohatých lidí můžou mu přivez jídlo z hradu, má ochranku, má různé výhody společenské, ale ta práce toho lékaře, podávat jiné léky prezidentovi a jiné léky bezdomovci, mi přijde nedůstojná. Dobře, ale ne každý pacient má konzilium deseti lékařů. Ano. Takže v tom je nějaký rozdíl. V tom, v tom, je rozdíl, ale to není rozdíl, se, který je rozdílem v mé práci. Já, když operuju, tak nerozlišuju eh, nemocného podle jeho bohatství nebo vlivu. A myslíte si, že máme vidět prezidenta v županu rozcuchaného v nemocniční posteli? Není ten úřad spojený s nějakou důstojností, kterou bychom si měli i zachovat i v tom obrazovém věmu? No, Máte pravdu, určitý rozdíl bude, ale pohled, vy zdůraznujete zarostlost, rozsuchanost, pohled na člověka, první pohled je jasný. Že jo? Třeba když se muž dívá na ženu, vidí krásnou ženu, tak, ale když ta žena promluví, tak se ten první pohled někdy radikálně změní. A já si vytvářím pohled na člověka až s jednáním po jednání s ním, nejenom jak vypadá, jak je oblečen. Dokonce bych řekl, že mnozí lidé, kteří věnují svému zevnějšku hodně, jako kdyby tím něco zakrývali. Když si eh, vysoce postavený člověk v 60 letech eh, obarví vlasy, tak začínám přemýšlet o tom, že ten člověk změnil svůj zevnějšek, ale je otázka, jak je to s tím jeho vnitřkem, jestli ho nebude taky měnit podle toho, jestli bude televizní kamera přítomná nebo budu doma v ložnici. Rozumíme si? Uh, ano. A řekněte mi ještě, jak moc byl Václav Havel od začátku sdílný, co se týče jeho zdravotního stavu, protože ze začátku to jeho okolí se pokoušelo taky tajit to, že má nádor. Není to v něčem dnes podobné, že ze začátku těch informací bylo strašně málo a když se začal ten stav zlepšovat, tak najednou jakoby se prolomily ledy? K tomu bych řekl to, že my se máme vyjádřovat k informacím po souhlasu s pacientem, to jsme si řekli, ale jenom k ověřeným informacím. U pana prezidenta Havla zůstaneme u něj. To, že má rakovinu plic, jsme se dozvěděli až během té operace, kdy jsme výmuli část plíce a poslali na mikroskopické vyšetření. Předtím nikdo nevěděl z určitostí, zda to ložisko je nádor zhoubný nebo ne v té plíci. Věděli jsme, že tam ložisko má, ale nevěděli jsme. Takže vždycky se má člověk vyjádřovat jenom k tomu, co ví, co je prokázané a ne o čem si myslí, že by mohlo být. Václav Havel i Miloš Zeman mají a měli neřesti. Kouřili, pili alkohol. Jsme podle vás k oběma stejně přísní. Nemáme tendenci Václavu Havlovi víc věcí odpouštět? Problém obecenstva je v tom, že zařadí každého z těchto lidí do určité škatulky. A buď jsem fanoušek pana prezidenta, nebo byl jsem fanoušek pana prezidenta Havla, nebo jsem fanouškem pana prezidenta Zemana, nebo naopak odsuzuju či už prezidenta Havla nebo prezidenta Zemana. A oni tento svůj iniciální to zařazení přesouvají i do té nemocniční postele. A jestli jsem ho neměl rád jako prezidenta, tak ať trpí. A když jsem ho miloval jako prezidenta, tak držím palce, aby se z toho dostal. Netransponujme nebo negeneralizujme svůj pohled a ten pohled je velmi často emocionální a nemá racionální jádro. A když se ho zeptáte takového člověka, no tak a v čem vám tak vyhovuje, nebo kde udělal ty chyby, tak najednou vidíte, že jenom velmi málo lidí je schopno vymenovat něco, s čím bezvýhradně nesouhlasí, ale spíš mají pocit. A ostatní říkali, že to tak je, ale oni to nemají ověřené. Václav Havel kouřil zhruba 50 cigaret denně a kvůli rakovině musel přestat. Svoji poslední cigaretu podle Ladislava Špačka vykouřil s tehdejším ministrem zdravotnictví ano. ve svém pokoji den před operací na vašem oddělení. Ano. To jste dovolil? Věděl jste o tom? Nevěděl jsem o tom, protože pan, pan Strásky navštívil pana prezidenta a byli sami dva v pokoji, já jsem u toho nestal, u, toho, u, té rozmluvy, ale samozřejmě, že mi to v dopisech vyčetli lidi. Pane profesor, jak to, že na, kliniku, na klinice, kterou řídíte, kouřejí lidi? A já jsem si v duchu říkal, no to mi muselo být opravdu, Zajímavé, kdyby Pavko vyrazil z nemocnice Havla s tím, že kouřil a nedodržel nemocniční řád. A tam si uvědomíte tu absurdnost. Měl by, měl ten, co mi to psal, měl naprostou pravdu. V nemocnici byl zákaz kouření nejen pro pacienty, ale i pro personál. A najednou tady si prezident zapálil. Ale v tom je to, že ty prezidenti prostě je to trošku jiné. No. V roce 96 jste dali Havlovi jako dárek k Vánocům popelník, který byl tak plný nedopalků, že už se tam žádná další cigareta uhasit nedala. Když byste měl možnost dát nějaký dárek panu prezidentu Milevši Zemanovi, jaký by to byl? Nevím. No, možná bych mu dal taky tento dárek, protože pan prezident Zeman také je náruživý kuřák a Panu prezidentovi Zemanovi jsem si dovolil říct větu, která není moje, ale kterou jsem vyčet. V první polovině života žijeme tak, jak nás stvořili rodiče. V druhé polovině života už žijeme podle svého. To znamená, že svou životosprávou si manažujeme svůj život. To je celé. Víc k tomu nemám co říct, ale já nejsem militantní, protože podobně bych se musel postavit k obezním lidem. Představte si člověka, který má 160 kg, má diabetes, teda cukrovku, má vysoký tlak. Jak se k němu postavit? No, musel bych se k němu postavit stejně jako ke kuřákovi, který přijde s nádorem plic, za to si můžete sám. Vy jste těsně před operací Václava Havla řekl, chirurg nesmí podlehnout emoci, věřím, že až otevřu hrudník, uvidím prostě plíce a bude jedno čí. Opravdu to tak bylo a je, že lékaři přistupují ke všem pacientům stejně bez emocí, bez té tíhy z odpovědnosti, kterou, když člověk operuje prezidenta, přece musí mít? Ano. Českých lékařů je plus minus 40 tisíc já se nemohu vyjadřovat o tom, jak emocionálně či neemocionálně přistupuje 40 tisíc lidí k problému. To, to, nejde. Já mohu říct sám, že jsem, protože pan prezident Havel ležel v naší nemocnici předtím pro jiné diagnozy už dvakrát. A vždycky jsem říkal kolegům, hoši, postupujte standardně, protože standardní postup má standardní výsledek. Nestandardní postup má nestandardní výsledek. Může být nestandardně dobrý, ale může být nestandardně špatný. Máme dělat to, na co jsme zvyklí, co umíme a co opakujeme každý den. To je podobně jako ve vaší profesi, ne? Ve zdraví a smrti jsou si všichni rovní. To jste také řekl v souvislosti s Hablovou operací. Platí to opravdu pořád stále takhle? No. Z mého pohledu to vnímám jako neetické léčit jinak nebo operovat jinak prezidenta a neprezidenta. Vysvětlil jsem to když už i v médiích. Včera jste nebyla prezidentkou, dneska jste a zítra, pokud neumřete jako prezidentka, nebudete. A můžu já jinak operovat nebo podávat jiné léky vám včera na stejnou věc, dneska a zítra? A proč potom tedy lidé volají svým známým doktorům, aby se o ně postarali? Možná věří, že když mají známého doktora, bude ta péče lepší, jiná. Vám nikdy nikdo takhle nevolal? Ježíš, moc krát, moc krát, ano. Možná ti lidé volají proto, ne že by finálně ta operace, že by přemýšleli, že bude operovat ten člověk jinak, kterého zavolají, ale oni chtějí tu komunikaci, aby byla přátelská. Uvědomme si, že přicházíte do nemocnice, máte nějaké obtíže, bolesti A bojíte se, co bude. A chcete, aby na té druhé straně barikády byl někdo, kdo k vám bude příjemný, empatický, vnímá váš osud a neřekne, tak co vám je, tak se spličte, ukažte. No, no ano, I, i takový přístup je, ještě jednou opakuju, je nás 40 tisíc a já nemohu tady mluvit za 40 tisíc lidí, ale nedávno vyšla knižka pana Špačka a je tam zejména věnovaná velká část té knížky, tak jak mnozí ti autoři, kteří tam přispěli, říkají komunikaci. Komunikace je strašně důležitá. Zejména komunikace s člověkem, který se bojí svého osu, o svůj osud a který má obtíže. Řekl jste si někdy po náročné operaci, teď se stal zázrak. Věříte v zázraky v medicíně? Ne. Zázrak, zázrak, je neznalost. Buď tady, platí nějaké, buď tady platí nějaké zákonitosti, nebo ne. Podívejte se, v starověku, když proti sobě nastoupily armády a došlo k zatmění slunce, tak přestali bojovat, protože se stal zázrak. Ale dneska, dneska víme spočítat dopředu, kdy bude příště zatmění slunce. Zázrak je neznalost když pustíte ten chleba, vrátím se k tomu příkladu, a spadne, tak si můžete říct, to je zázrak, že to spadlo tou suchou stranou na zem a ta namazaná zůstala, opráším ho a můžu ho sníst. Byl to zázrak nebo nebyl? Ten, kdo umí vypočítat fyzikálně při puštění toho kralíce, jak on poletí, jak se otočí, tak vám může vypočítat, jak ten kralíc na zem spadne. Pro mě je to zázrak, pro toho člověka fyzika nebo matematika, to žádný zázrak není. Vzpomínáte si na svoji první operaci, byl to pacient s kýlou v nemocnici na Františku. Vídáte se někdy se svými pacienty po té, co jste je vyléčil? Píšete si s nimi třeba dopisy nebo chodíte na nějaké schůzky? No, nevídám. Nevídám, abych řekl pravdu, zejména po dlouhých letech. Ale není nic krásnějšího, ten pocit na srdci, když vám někdo po pěti, deseti letech napíše, pane profesore, dneska je to přesně deset let, co jste mě operoval, nebo oni užívají nadstavu zachránil život. A to člověka potěší obrovsky. Já, já si pamatuju, jednou jsem byl s ženou na houbách na Šumavě a v lese mě viděla paní, která tam sbírala taky starší houby a říkala, pane profesore, teď je to čtyři roky, co jste mi operoval nádor. A já jsem byl tak šťastný, já jsem nic nenašel, žádné houby, ale z toho výletu jsem odcházel tak šťastný, že kdybych našel hřib, hříbu plný koš, tak to nebylo ono. A my teď pro vás máme jednu vaší pacientku, která se vás taky na něco chce zeptat. Milí pane profesore, moc bych vám chtěla poděkovat za to, co všechno pořád děláte pro své pacienty. Díky vaší péči a taky péči vašich kolegů tady já osobně můžu být už skoro půlku svého života navíc. Mohla jsem tak prožít spoustu krásných chvil, splnit si hodně svých malých přání a snad ještě budu moc očkrtávat z toho seznamu věcí, které bych ráda stihla. Protože vím, že teď možná už konečně máte trochu více volného času, chtěla bych se zeptat na takovou otázku. Jaké dvě věci jsou na tom vašem pomyslném seznamu nejvýše? Co byste rád ještě do konce života stihnul? Moc krát děkuju, mějte se hezky. nashledanou. Já už nic nestíhám. Já jenom chci dožít svůj život ve spokojenosti a ve spokojenosti svých blízkých svého okolí. Nemám žádnou, žádný jasný cíl, co bych chtěl. Jako někdo si přeje auto nebo něco, to já vůbec už ne. Musíme ještě určitě si popovídat o transplantacích plic, protože váš tým byl první, který v České republice transplantaci plic provedl. Jak se za tu dobu teda transplantace plic nebo celý ten obor transplantací změnil? No, změnilo se to podstatným způsobem. Jak kvantitativně, tak kvalitativně. Teď už vlastně já jedenáctý rok netransplantuju, dělal jsem, to, dělal jsem to do roku 2010 a teď to dělá profesor Liške, který to dělal samozřejmě už v té době se mnou. A já jsem šťastný, opravdu šťastný, jak ten program pokračuje. Ono je to něco podobného jako v rodině, víte. Když něco vytvoříte, tak chcete, aby ty děti to rozvíjely. Oni to můžou propít nebo prohrát někde v nějakých hrách, anebo to vybudují nebo rozbudují dál. A já jsem šťastný, jak ten program běží, jednak kvantitativně, tak za mě my jsme dělali 10 až 12 transplantací za rok. Dneska kolegové mají teď, myslím, 49. letos. Čiže je to pětkrát, prakticky pětkrát víc a v kvalitě, která je nesrovnatelná. Trošku mě uklidňuje jenom to, že my jsme byli něco jako ten Hillary na tom Mount Everestu. Dneska tam chodějí už turisté a zaplatí si to. Prostě vývoj jde dál a některé věci jsou nesrovnatelné, ale já jsem šťastný, že to dělají tak. A když o tom tak přemýšlím, viděl jsem různé transplantační, různá transplantační centra v Kanadě, v Spojených státech, v Německu, v Rakousku. Myslím si, že kolega Liške by klidně mohl vést kterékoliv z těchto center a bylo by to na úrovni. Jak často jsou to kuřáci, kdo potřebuje nové plíce? No, my máme takový úzus, že šest měsíců před plánovanou transplantací ten člověk musí abstinovat. To ano, ale předtím ale, to byli kuřáci často nebo ne? Ne, ne, to jsme to, jsme, protože jsme to viděli v cizině, že mají podobné podobné názory, tak jsme to okopírovali a těch šest měsíců jsme považovali za podstatné. Jenže, vemte si obezní lidi jak už jsem jednou říkal, ten by taky někdo mohl říct, vás nebudeme operovat, dokud nezhubnete na 100 kg. My jim to říkáme, málo kdo to dodrží. U těch transplantovaných a u toho kouření tam je velmi jednoduché, protože si to, dá se to ověřit, jestli ten člověk kouří nebo nekouří. No a je to správné. U, Transplantací jater musí abstinovat od alkoholu půl roku. To je, to je předepsáno. Ale jednou jsem měl možnost mluvit s jedním finským transplantologem a on, když jsem mu to všechno vysvětlil, tak on říká, no jo, ale ošetřujete sportovní úrazy. Představte si motocyklového závodníka, který spadne a vy do něj věnujete velké peníze, zachráníte ho, odoperujete nebo horolesce, který spadne. Co udělá, když se zahojí? Znova leze, znova jezdí na motorce a vy investujete ty prachy a ty... A ano, my máme ověřené, máme studenta, který to ověřuje. Lidé po transplantaci plic téměř ve 20% začnou ty kuřáci znova kouřit. Ale jak to máte dělat, aby ten kuřák po té operaci fackovat ho, nebo jak tomu motocyklovému závodníkovi vzít řidičák, nebo tomu horolescovi vzít lano? Já jsem četla, že při operaci nepoznáte, jestli člověk, jestli ty plíce patří kuřákovi nebo nekuřákovi, ale že poznáte, že ten člověk žil ve městě. Ano. Podle čeho? Podle barvy. Takový ty vesničtí lidi, lidé, kterým operujeme, plíce, ty mají, zejména jsou lidi trošku mladší, růžové plíce, zatímco ty měřští, ty mají takové tmavé, pigmentované, tím, co nadýchali plíce. Tady bych chtěl ještě říct jednu věc. Když jsem byl mladý, tak přivez, a když přivezli 90-letého člověka, tak jsme se zbíhali a jsme se říkali, jak to, že ještě žije. Dneska máme 90-letých lidí víc a já se jich ptám vždycky, žiju v představách, že to jsou lidé, kteří strávili celý život na vesnici a na stáři přišli k mladým do Prahy. Ale k mému údivu, často ty 90 lety lidé strávili celý život ve Vysočanech nebo na Žižkově. A přemýšlím o tom, že možná ten městský člověk je něco jako zvíře v zoologické zahradě, kde má dostatek jídla, pohodlí, teplo, zatímco ten vesničan je na tom poli v zimě mrzne, v letě vedro, málo pije a tak dále, že možná ten městský člověk je víc chráněn. Jsou tam negativní vlivy, to je to dýchání toho vzduchu, ale zase jsou tam mnohé pozitivní vlivy. Loni vám bylo 80. Jako milníky jste si dával různé kulatiny, protože vedení transplantací jste skončil po té operaci v roce 2010. V 70. jste předal kliniku svému nástupci Robertu Liškemu. Plánujete to takhle e, i při tom, když budete končit tu svoji pracovní etapu? Budou to zase nějaké kulatiny? Tak když skončím svou pracovní etapu, to o tom rozhodují jiní, ne já. Ale nebudu se tomu bránit. Nemám rád lidi, kteří neumějí opustit jeviště. A pokud jde o ty kulatiny, tak pokud budu zdrav, jako to nevím, tak v 90. bych si koupil elektrokolo. Jak se lékař rozhodne, že to bude opravdu naposledy, kdy půjde do nemocnice jako ošetřující lékař? No, velmi často nejsme sami k sobě dost kritický a myslíme si, my, a zejména my muži, my na to máme. Jak jsem vysvětloval, ve 30. opravíte střechu na chatě a v 70. když je tam díra, tak si řekne, když jsem to udělal ve 30., tak to udělám teď zase. No a vylezete a uklou znovu, uklou znovu vám noha a spadnete. Muži málo vnímají to, že stárnou. Na rozdíl od žen, kterým teď lichotím, protože žena to stáří dohání různými barvičkami. A přelivem na vlasy, ale chápe ho, že stárne, e, e, chápe to, že stárne, zatímco ten muž si to málo přiznává. A vy si to umíte přiznat? Určitě, určitě. Já už se netlačím e, do těžkých nějakých větších operací, e, považoval bych to za neseriózní. A hlavně si uvědomuju dobu, kdy jsem sám čekal, až můj předchůdce opustí svou kancelář přednosti, abych tam už zased. A vidím tady mladé lidi, kteří se učí, řekněme, ty těžší větší operace dělat a proč bych jim měl bránit, aby tam mohli zasednout k tomu operačnému, se postavit k tomu operačnímu stolu. Doktoři chirurgové bývají aktivní do vysokého věku. To je náhoda nebo to tak opravdu je a je to dané tou prací, tím, že chtějí být dlouho aktivní? Nemyslím si, že chirurgové jsou jediní, kteří pracují do vysokého věku. Ale je fakt, že medicínu neděláte 8 hodin denně. Zejména, když ji děláte v nemocnicích, tak máte noční služby, máte víkendové služby a my trávíme i kvantitativně počtem hodin daleko času v práci, než jiné profese, kde ty lidé přijdou v 8 a v půl čtvrté odcházejí domů a mají to pravidelně, tak u nás to tak není. Předně pracovní doba nekončí, nikdo nezabouchá nebo nezazvoní a všichni to položí a to nejde. Takže hůř se opouští pracoviště, kde strávíte takovou velkou část svého života. Já to nechci dramatizovat, ale je to tak. Máme teď 81. Ano. Na kolik se cítíte? No, na 81, nevím. Ne, to, to, je, to právě je špatně. Dovolím si říct příklad. Před několika lety jsem řekl vnukovi, kterému už bylo 30, pojedeme se podívat do Nepomuku, kde jsou závody veteránů, to znamená starých motorek. A jeli jsme tam, přijeli jsme na náměstí a nikde nikdo. Já jsem tam lidem říkal, prosím vás, tady mají být motocyklové závody veteránů. Jo, ty jsou na kraji města. Tak jsme jeli tam a tam ticho taky, ale už jsem tam viděl ty stany, ty motorky, všechno postavené. Tak jsem šel k těm pánům, co to tam vedli a říkal, prosím vás, tak jak je to tady s těmi závody, jsem přitáhl vnuka a No, pane profesor, dopoledne tady byli, ale zabil se tady jeden člověk a tak jsme to stopli, ale možná odpoledne ještě, pak se ještě něco jelo. A já jsem o tom přemýšlel, že nikdo si v 70 letech nekoupí motorku, aby si zazávodil. Byl to nepochybně člověk, já jsem ho neznal, který v mládí závodil, tu motorku postavil někde do garáže nebo do kulny, no a teď si na stáři šel za závodit. Ta motorka měla stejný výkon jako tenkrát, ten asfalt byl víceméně stejný jako tenkrát, ale ta reakce toho člověka, už nebyla jako tenkrát. A možná ho to stálo život. Vy říkáte, že každý člověk se má každý den na něco těšit. A... Tak na co se těšíte vy? Dneska? Mm? Odsud teď přijdu a budu asistovat dvěma mladším kolegům dvě operace. A to je dneska vrchol toho mého těšení, bych řekl. Odpoledne nemám žádný program ale radím všem lidem aby ráno když se vzbudí přemýšleli o nějakém tom štěstíčku v ten den a kromě toho štěstíčka musíme mít štěstí velké a to je třeba pro někoho dovolená u moře nebo lyžování já nevím, v Alpách. Takové vzdálené, ale musí mít vždycky nějaký cíl ten své radosti toho, k čemu se tahnu. Nesmí to být jenom jídlo, jako večer budeme mít řízky. No tak to je taky štěstíčko, ale, ale, pro mě to štěstíčko není. Pane profesore, děkuji vám za rozhovor. Prosím, já děkuji.